Já jsem absolutně alergický na zvýšení daně z nemovitosti. 80% lidí tady vlastní nemovitost. Vláda přišla a jejich provládní ekonomové, že se ta daň musí zvýšit 21krát, potom 10krát. Nakonec, protože se báli, tak jenom 2krát. Ale teď vám řeknu, že oni toho cíle, co chtějí, to je vyvlastnění těch domů, dosáhli úplně jiným způsobem. A teď poslouchejte jak. Evropská unie v roce 2022 schválila určitá pravidla, podle kterých se uvaluje uhlíková daň na nemovitosti. Od roku 2027 nemohou být budovy, které nemají energetický štítek E a níže, pronajaty ani prodány. Vy nebudete moct pronajmout ani prodat ten dům. Jejich vlastníci budou platit vyšší daně, ale vyšší pokuty. Kdo na to nebude mít, bude mu dům vyvlastněn státem, sebere si uzlíček a půjde. A jak? 15 lidí, 5 rodin se bude muset přestěhovat do jednoho, který nebude energeticky vyhovovat, ale tam jim to odpustíme, protože oni nám ty domy předají. Takže toto se tedy chystá. Takže od roku 1933 ten energetický štítek už bude muset být lepší než C. To už málo který dům splní, skoro žádnej. Jo, takže tím pádem jako dosáhnou toho, že přijdou zdarma ke všem barákům. A to je z Evropské unie a to odsouhlasila česká vláda. Další věc. To samé bude platit pro výrobní budovy. To znamená, průmysl zanikne. A teď znova říkám profesor Staněk, když mluvil o těch globalistech, jen tak mimochodem. Dneska jsou protesty ve 170 městech světa proti globalismu. Takže když ten průmysl zanikne, úlohu lidí převezmou roboti. Oni ty lidi nebudou potřebovat, už se na tom pracuje. Umělá inteligence. A poslouchejte dál. Jak to bude s dopravou? Kromě toho, co vláda schválila, zvýšení povinného ručení, dálničních známek a tak dále, tak bude uhlíková daň uvalena na pohonné hmoty. Auta ztratí svoji hodnotu prakticky. Využívání osobních aut může skončit, nebo zůstane zachováno sdílení elektroaut. Kam s nima dojedete, to víte asi, jo? Nechci být sprostej. Osobní vlastnictví tak prakticky skončí. Nakonec pan Šváb to říkal. My ty Čechy do roku 2030 vyvlastníme. Tady nikdo nebude nic vlastnit, my je té starosti o majetek zbavíme. Jo? Takže samozřejmě náš demokratický tisk se o tom nezmínil. Já bych chtěl udělat na závěr tiskovou zprávu z této našeho setkání, tak jak zítra bude v novinách, já už to vím. Ve Vracově se nic nekonalo, žádní odborníci to nebyli. V DABu bylo 100 lidí, kteří měli ruské vlajky, tak to jste vy. Ano, takže... a ještě tam bude hlášení na BISce, na 50 stran i s nahrávkama a fotkama. Zdravíme tímto agenty BISky. A závěr jednoduchý. My ty domy nesmíme dát. V tu chvíli, jak něco takového, jak se bude blížit ten rok 27, kdy to bude mít, my se teď budeme muset ptát, jak toto bude promítnuto do české legislativy. Přesně tohle, co jsem četl. Protože podívejme se na našeho slovenského kolegu, tam existuje strana Republika pana Uhríka a ten řekl v rozhovoru z Evropského parlamentu, projev poslanců Evropského parlamentu odpovídá přesně projevu Adolfa Hitlera z roku 1938. Toto je Evropský parlament. To je fašismus. To, co tedy nás neporazí přes daň z nemovitostí, tak to nás dorazí to, co se chystá v elektřině. Protože úplně tiše ČEZ zapomněl na to, že před v dubnu pan generální ředitel ČEZu prohlásil, že několik set tisíc lidí končí jim v letošním roce zastropované ceny. To znamená, že se jim výrazně zvýší ceny energie. Tak celé Evropě se sníží, protože máme rekordně nízkou cenu na burze, ale nám se zvýší. Jak na to reagovalo ministerstvo?
zákaz obchodníkům, aby prodávali odběratelům za ty spotové ceny. Za ty nízké ceny na to nemáte právo a obchodníci vám je nenabídnou. Oni to mají zakázaný. Tohle to je Fialová vláda v praxi v energetice. Jo? Tak a kolega tamhle mě doplnil perfektně. My máme vývoz elektřiny téměř zadarmo, pak ji kupujeme několikrát násobně výše, stejně jako plyn, který, když teď beru, ještě jednu věc, že cena plynu na burze dneska je 30 €, to je 4krát až 5krát nižší než cena elektřiny. Jak reaguje naše vláda? Zákaz používání plynu. To znamená, když se vám porouchá kotel na plyn, tak už si ho nesmíte opravit, ale musíte si vzít tepelné čerpadlo. Dovedete si to představit? Co? Už ani to ne. Tepelné čerpadlo nesmíte používat, protože už je přijeto rozhodnutí Evropského parlamentu o tom, že tepelná čerpadla produkují fluorizované látky, které poškozují atmosféru, všechno, co s tím souvisí. Asi víte, že od příštího roku se nesmíte topit dřívím, dřevní štěpkou a vším. Takže vám zůstává jediný způsob vytápění 3S. Znáte? 3krát svetr. Ty dva moje kolegové, ty jsou ještě optimističtější než já, to je co říct teda, to je opravdu perfektní. To jsme teda našli. Takže když se na to podíváme, co ještě chystá vláda energetickou koncepci. Té hrůzy z roku 2010, což vám může říct podrobně pak v diskuzi třeba Ivan Noveský, to za 2% vyrobené elektřiny zaplatíme 1 bilion korun dotací solárním baronům. To bude trvat až do roku 30 toto. A ještě se to zvyšuje každý rok o inflaci. Jako jediný stát, kde se to takto zvyšuje. Je to normální tohle? Ještě tohle nemáme splacený. Už vláda přichystala další tunel. Právě tím, jak základem koncepce mají být tepelná čerpadla, to jako, co říká profesor Stanek, oni si nevšimli, jo? A soláry na střeše, když vemete, že rok má 8760 hodin, tak u nás svítí 1000 až 1500 hodin, tak to je skvělý, jak to využijete, to si budete představit, když to 7000 hodin ročně nevyužijete vůbec a na to se dávají obrovské dotace. To potom znamená, že tyto bych řekl, soláry, které jsou prakticky nevyužitelné pro topení, občas si s tím zasvítíte, tak na to, aby ty sítě byly schopny zachovat provoz a vstřebali to, tak vynaložíme 400 miliard korun dle ČEPSu. Investic. 400 miliard korun na tohle, který je nám úplně k ničemu.